Viděli jste triedu P4B, která nám předvedla i robit balet, ale i country. Síka, v zákulisí se třída připravuje na šerpování, ale předtím si pustíme jejich maturitní video. To jsou J.A. studentské firmy. Keďže vím, že Adele je tuto prezidentkou jednej z tretiackých J.A. firiem, tak by si mohla mne a prosím aj publiku predstaviť, o čo vlastně v tomto projekte ide. Studenti třetích ročníků oboru podnikání a ekonomika mají za úkol vytvořit vlastní firmu. Musí projít výběrovým řízením, vést si vlastní účetnictví a spoustu dalších důležitých věcí. Dá se říct, že je to dost dobrá zkušenost do budoucího povolání. Jelikož jsou na škole dvě třídy ve třetím ročníku, tak máme i dvě firmy. Naše firma nese název Pošli sebe. Vytváříme pohledy s vlastním designem. Druhá třída nese název Hvězdy na míru. Určitě se běžte podívat ke vstupu, protože tam máme stánek a běžte podpořit náš projekt. Budeme vám moc vděční. Tak a ještě potřebujeme chvilku času, tak bych se tě spýtal, co jako prezidentka firmy máš na starosti? Musím nějak jakoby rozvrhnout úkoly všem, co jsou ve třídě, říct jim deadliney a podobné věci.
Braťo, a já se tebe zeptám, jaký byste měli produkt, když jste prezidentem studentské firmy? Tak naša firma sa volala Iris Fashion, keď sme boli tretiaci a predávali sme trička, ktoré sme ručne malovali. Rôzne motívy, či zvieratá, či plesové nejaké trička, čokoľa na potlo, to sme tam dali. Ale teď už obrovský potlesk, pretože prichádza třída P4B s jejím slavnostným nástupem. Keď máme triedu nastúpenú, teraz poprosíme pána triedneho učiteľa, aby si všetky ošerpoval. Yeah.
cyklářského pohledu, tak asi jo, protože když vezmete do ruky hokejku, balón, na nohy dáte lyže nebo tretry, tak vám to strašně jde radost pohledět. Neřkoli, když vás posadím do kánoe a dám vám do ruky pádlo, tak to je potom podívaná panečku. Tolik eskimáků na jednom místě jsem v životě ještě neviděl. Doufám, že budeme mít ještě možnost to doladit, protože zatím umíte jenom tu první půlku hlavou dolů. Ovšem z toho matematikářského hlediska tam už si tady nejsem jistý, jestli si ty dárky zasloužím. Ono to tam mnohdy vypadalo jak na tenise, na takovém tom začátečnickém, jak si píkáte o tu zeď a jim nahazoval ty vzorečky. Forehand, backhand, vrchem, spodem, to se odráželo, to jezdil se zpátky k tabuli, netknutí tam seděli, na tou průvednou stěnou se na mě dívali, říkali si, co to tam čmára po té tabuli. A proč u toho tak zvednu, stejně nerozumíme, ničemu. A tak asi nejvíc jsem se tam naučil já. Naučil jsem se, že není potřeba za každou cenu to lámat přes koleno a za každou cenu se tady ty malé lidičky snažit změnit k obrazu svému. Ono taky ne každá změna vede k lepšímu, že? To jsem se přesvědčil teď před chvilkou při té abecedě taneční. Mimochodem dál bych klubou kdo před tím, v čem vy tady chodíte celý večer, já to nechápu.
Ale ať jste se teda změnili či nezměnili, ať jste se změnili víc nebo méně, já bych vám všem dohromady přál jednu jedinou obrovskou změnu, a to tu, abyste za půl roku našli ve svém šuplíku maturitní vysvědčení. Držím palce. Celú triedu poprosím, aby sa presunula na schody na slávnostné fotenie. Teď nechodí vesovať 13 poschodí, zostávam byť znovu po svojich. Na schodoch čo si šramotí a neon je tu nesvietí, ešte že sa po tme nebojím. Počuj hlas stereo, aj výstrah pred neverou, kto si časí brva v paneloch. Na tramatky rodeo, zasmieša sa tu so prvou, všetko počuj cestou po schodoch. Všetko smutné kolie, co primárne verie, náča sa manžel rozvodom.